Dobré krásné ráno všem přeji. Vítám vás u mého nového videa. Rozhodla jsem se, že vám natočím den ze života kamionáku. Jezdíme s manželem ve dvou posádce u jedné strakonické firmy Candy.cz. A teď jsme ve Španělsku. Je něco kolem 9. ráno, čekáme, až někdo přejde do firmy, protože na internetu mají napsáno, že mají od 8 a samozřejmě, že tady ještě nikdo není. Španělsko. Takže tak snad přejdou co nejdřív, protože pak máme ještě přejezd ještě jižnější, teď jsme u Valencie a pak ještě nějakých 250 km ještě jižnější až úplně dolů. Takže jsme zvědaví, tam bude i teplejš. Teď je tady tak 11 stupňů si myslím. Noci, když jsem si měla hlavu, tak bylo asi 9. Tady venku. Takže tak. Takže uvidíme, kdy se Španělé zbudí. Ještě nikdo nepřijel. Ještě nikdo nic. Ještě nikdo neodjel. Ještě mají 4 minuty. Já jdu uklidit tady moji ranní rutinu. Makat nebude. Tady nikdo nemaká. A co tam dělá? Vždyť jsem slyšela, že tam nějaký zvuk. To se nakládá, že jo? Tam asi sám. A jestli se jdeme tam. Možná si jo. Takže jedeme teda do druhé firmy, kde už snad někdo bude. Když oni tady mají dvě firmy dál od sebe. A asi teda do té první firmy se má jezdit nahlašovat a dávají tam palety výměnou a pak nás posílali do té druhé na vykládku. A tak třeba dneska budeme vykládat v té první. Jinak jsem se spletla. 250 km bylo na tu první nakládku a pak na tu jakoby původní takhle. A pak nám vlastně změnili a jedeme ještě jižnější a to je 480 km. Buenos días. No, tak pán měl za náma a řekl, že už tam můžeme jet, takže jsme se přijeli zase zbytečně. Takže jedeme zase na tu, kde jsme stáli. Jedna, dvě. Tak si uděláme kafíčko na to čekání. Už to jde. Už je to zapojený? Jo. Takže prd. Nás volá. Hola. Tak už jsou tady kocí. Juhu. Jdem na to. Ještě kousek, ještě. Kousek, dobrý. Tak, ještě vytiskneme tady z Friga záznam. Teda máme takovou zázračnou krabičku. Už si zmáčknul, jo, to tlačítko kouzelný. A už leze. Tak, říkali, že někdo tady dovnitř je záchod. Jo, děkuju. Tak jdu prozkoumat. Kde pak tady je?
roušky. Já mám tady, že jo? No, výborně. Já nemůžem. Přes úplně tam přes osmo, ne? Děkuji za kafíčko. Je tam přes osmo, ne? Je tam záchod. Ta restauračka otvírají ve 12 teďkon. Nakládka se nám přenesla dneska na ráno, ale pozitivní je to, že Míša našel, kde můžeme stát i hned na pláži, takže jsem zvědavá. A to vám ještě povím, jak jsme si minulý týden vydělali. My jsme vlastně stáli tady kousek od téhle vykládky a přijížděli jsme tam v noci. Pospíchali jsme, že honem honem a děláme pauzu. Tak jsme přijížděli vlastně ze spoda a museli jsme odbočit doleva. Jenomže tam byla plná čára. Říkám, no tak v noci jako to nevadí, že jo. Tak prostě tam švihneme. No a ráno rozespalí. Teď vyjíždíme a museli jsme odbočovat zase doleva přes plnou. Nalevo na nás svítilo sluníčko, takže jsme vůbec neviděli a zprava koukám a jel kolega. A říkám, hele, honem, honem, ať jsme před ním, ať nás vezmou dřív. No tak jsme vyjeli. No a teď o kousek tam přesně stál, čuměl policajt. No už na nás mával, stůjte, stůjte, takže jsme zastavili. No a tady ta honem, honem sranda nastála 100 euro. A to vlastně ještě říkal, že byl na nás hodnej, že nám dal 50% slevu. Že vlastně 100 euro je minimum, 200 je maximum. Takže děkujeme aspoň za tu stovku. Máme vyložíno a teď se jedeme pro paletky. Dobrý. Počkej, tak možná... Kde jste, kucí? Dejte nám palety a my frčíme. Protože minule nám tady vraceli palety a my jsme se nevšimli a oni nám dali a minule nám dali dvě ne, eurovky. A je to dole. Máma se cpe, my může počkat chvilku, až tady naložíme a odjedeme. Jsme zvědavá, jestli nás odve nebo ne. Tady je to naše osudné parkoviště a tady jsme vlastně přejížděli, no. Tak bye bye. Jo. 14 stupňů. 14 stupňů. Vlhkost 62 stupňů. 14 stupňů. Jo a tady vám ukážu diskotéku španělskou. Vidíš to, kdybychom pauzovali tady, tak jsme se tady mohli zajít v noci zapařit. Diskotéka Molino Utiel. Mimo město, no, správně. Aspoň je klid a nikdo si nebude stěžovat. Jako je ve zvyku. Tak jsme v Los Pedrones. Vidíme, je to nějaká užší vesnička.
dělat. To je malinký, veď asi. Ale ty malinký vždycky má něco do sebe. Honem, dědo, utíkej, jestli nechceš urvat dveře. Je, hele, sedí pěkně, no to víš, jo. Takže to je jako v Kalifornii. Někam, kde prostě máme. Je to potřeba. Já chci jednu dům. Regulují hladinu moře. Takhle velko. Ta hladina, to moře, ta voda se vracela někam jinam, tady ty kde je víc potřeba. Bože, to je královna. Radio Kiss. Nafta, jo. To je docela levný, ty krása tady. Ještě aby ne. Jsme daleko od civilizace. Tak, další vesnička. Ajora. Pro mě tady ty stavby ze začátku přišly takový aladinský teda, abych jako neurazila tu další skupinu lidí. Ale pak jsme sem přijeli na Dovču. Teď jsme tady už jako teďkom tenhle rok, že jo? Ne, už po třetí vlastně tenhle rok. A zvykám si na to, už mi to přijde taky hezčí a hezčí. Ale říkám, ze začátku mi to přišlo takový hodně neupravený, starý, takový zašlý, no. A teď už tady v tom všem vidím, začínám vidět kouzlo. Španělský kohoutky jsou skvělý. Čeká na mě, neodjel mi. Jo, on svačí. Hola. Ano. Mami, to je něco pro tebe. Samý Olandry tady, koukej. To by se ti tady líbilo, viď?
Pozdravil. Kdo tam byl? Děkuji vstát. To vypadá, jako kdyby se měla za chvilku rozpadnout. Ale jede to. Jsme tady nejpomalejší. Zároveň poslední cíčku, kdo vrátila smysl myšlenou, to znamená, že se do ní probíhá i baráž. Ale to nejde, já doufám, že už nejsou nejde, respektive z těch videí krajiny a přijale tohle ty cesty, protože dobře, ty jste se udělal úplně pěkně. Dobře, to znamená, že by se nepřijdeš mluvit. A tady prostě nejde nedatáčet. Protože jedete? Chcete, aby? Chcete. Šalamón, je to šalamón. Palmy. A nevím, projedete a kilometry, kde zase najete plantáže, ovoce, pak zase zelenina, pak zase hory, moře, to se tady je opravdu pořád na co koukat. Teď se střídáme, zbývá nám nějakých 110-120 kilometrů. Prosím. Tato? Jo? Mě tam hojte, já jdu pro vodu ještě. Jo. Děkuji. Kdo je tam? Jdeš správně. Začne na něj, tamhle nejdeš rovně. Ty máš bozdenu. Oh, děkuji. Jo, neokoval. No. Vanilkovou, čokoládovou, cookies, KitKat a ještě tam byla voříčková, nuc. Nuc? Tam bylo nuc napsáno. Proč mi nevzal nuc? Protože bych nevzal vanilku. Kdybych ti vzal vanilku, teda nuc, tak bych si říkal, že ti nevzal ten. Nemám ráda voříčky. Přece jim voříčkový. Máš jedno, co jiného. A je to dobrý. Ty jsou tady voříčky. Přesně to vycouváme tady místa. Poměrně tady dost fouká teda, ale je teplo, je to dobrý vzduch, tam jsou lidi prostě prasatý. No, je takový jsou lidi. My jsme se převlíkli, jdem zkusit. Já jsem teda zapomněla si vyměnit zimních pantofliček na letní, no. Tak akorát, lovi, koukejte. Thank you.
teda. Teda nevím. Já si to dám. A mě to má. Kamionáci jsou pořád na dovolené, zostávají za to peníze. Jo, jo, takže tady to je fakt nárazový a ne vždycky se tohle to povede. Vrátili z moře, převlíkli jsme se do suchého a... Bordel, uklidili. Uklidili to až za chvilku, protože máme hlad. A jdem teďkom se napapát. Máme tady bramburky, česnekový, co jsem dělala, kuřecí roládu, ještě zbytek, karbanátky. Už mám hlad. Tak dobrou chuť. Odpočinuli jsme si chvilku a rozhodli se, nebo teda Míša původně říkal, že se půjde koupat. Co? Tak kde je prý? Co nebudeme? Rok zase nebudeme. Rok zase nebudeme. Tady jsou policajti, přijeli venčit pejsky. Jsme na cestě na další parkoviště. Rozhodli jsme se, že si popojedeme na Pumpu, kde je restauračka, protože... A ty nelíze. Mám chuť na sangriu. Aaaa! Dobrá, ty. Už jsme zastavili a jdem se podívat tady na benzínku, na něco dobrýho k pití. Tady stojíme mezi samýma Španělama. Myčka a vlasy mi lítej všude. Nice. Vlastně vevnitř a venku. Hezký posazení, to můžeme venku. Půjdeme pak to. Tak. Odskočit si, vyprázdnit měchýře a pak zase budem naplnit. Rozsvít se. Ja, nic, ja, už. Tak pojďte, pane číšníku, gracias. Tak... servis. Teda. Děkuji. Tak něco si už naběhal, veď, na těch sladbách, tak měl bys si se předvést nějak. Já jsem z toho vypadl, ale potom půl roce. Zdravíčko. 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 Zdravíč
Tak. Už máme, už jsme přešli z vína na pivo. Ola. Protože my jsme si říkali, že natočíme nějaký otázky sen do tohohle vlogu, ale nakonec se to protáhlo na hodinu. Hodinu 10. Na hodinu 10 dokonce. Mm. Takže už jsme přešli z vína na pivo. Na druhý. Už na druhý dokonce máme. Takže tak, nějakých 10 hodin? No bude 10, no. Za 2 minutky 10. Takže si dáme poslední pivečko a půjdeme se opláchnout a zkouknout nějaký film. A zítra na 9:00 začínáme. Nás má vyzvednout Španěl. Let's go to the Pepino. On the Pepino, já nevím. For? For Pepino. Nevím, jak se řekne španělsky. Para. Takže jsme vlastně tak jako nečekaně natočili Q&A. Vamos para Pepino. Jo, vidíte, umíme španělsky. No. Takže tak, no, hezký tady posezení, je příjemně. Sputka hezká, příjemná, obsluha taky dobrá. Pivo studený, párky teplý, je to v pořádku. Dělali jsme tu sangriu, že jo? Jenomže nakonec nebyla. Tady neměli, takže jsme si dělali víno, bílé víno, což bylo suché, ale bylo dobré, chuťově. Mm-hmm. Pak jsme zodpověděli pár otázek, které se protáhlo teda na hodinu a už máme tvečko. Takže... Na Plzeň to nemá, ale je to dobrý. A je to pravda? No to určitě ne, na Plzeň nemá nic. Na Plzeň nemá nic. To určitě ne. Na Plzeň a na Velblouda nemá nic. No, doporučujeme dobrý plzeňský pivo u Velblouda. V Plzni, podívejte, mají tam točenou plzničku, mají tam točený svýho Velblouda. To je docela dobrý. Nepasterizovaný kvasnicový, ale výborný. Takže máte tip takhle. A výborně tam vaří. Českou kuchyni, kuchyni výborný. Výborný, jako člověk se tam vybere ze všeho možného. No. Jestli chcete český, nebo já nevím, někdo, kdo je na dietě, něco ze salátu, dobrý tatarák tam měli. Nevím, to nevím. Prostě cokoliv, fakt jako výborný. Já se vůbec nechce spát teda. Já bych pil do ráda, ale nemůžem. My jsme se napili, rozkecali jsme se a teď bychom furt povídali. Jsme se dobře najedli hlavně. My jsme se dobře najedli. Vykoupali jsme si, zaplavili jsme si. Jo. Bylo to skvělý. A teď ještě vlastně po cestě jsme jeli, ale nalevo, což jako tam by nebylo vidět, byl nádherný výhled na, já furt to pletu. V Almérii. Almérii. No ale hlavně byl výhled na přístav a na to starý centru s tím hradem. Hmm. To bylo hned na tom kopci tam. Takže zítra vás čeká ještě jedno hezký video, jestli takže vlastně... týra nezaspí. Takže vlastně z jednoho dnu ze života kamionáku to asi budou 2 dny, tak vidím. Určitě zítra nákladka bude zajímavá i pro nás, tak jsme chtěli tak, nakládali. No, to chce. Asi udělám z jednoho dne týden. Asi jo, týden v kamionu. Jsme sem přišli do tady toho baru, nebo do restaurace, tak tady nikdo nebyl. A teď se podívejte, celý bar plnej. Řidičů. Řidiči. To jsou řidiči. No, taky sedí. A tady taky dva. Taky dva řidiči. No ale fakt, tohle je třeba v tom Španělsku úplně super. Že oni ty řidiči zastaví. A jdou se sednout, baví se, komunikujou. To třeba my, když někde zastavíme, tak máme problém se bavit s někým. Hlavně v Čechách už je v 8 hodin zavřená hospoda a nemají se nikdy nic sednout. No, ale tady prostě to začíná žít v noci večer, což je pro mě třeba, to je úplně moje krevní skupina. Já prostě mám ráda ten noční život. No se spát nechce, no. No se nechce spát v noci. Ale když jsme za volantem, tak docela jo. Ale tohle sedět a povídat si... To mi můžeme do ráno, no. Můžeš kartou. Slyším, kde to mám ještě. Takže kolik platíme? Co všechno? 15 euro a my jsme si mysleli, že budeme mít 30. Tak to je docela dobrý. Kolik tam je? Cappuccino? 1,50. Jo, tak vezmeme, podíváme se. Gracias. Adios. Takže tak. To tady mají na španělský benzínce pro kamiony. Klasika, no. Nic extra. Co je to? To je vňovka. Ne, to jsou nějaký sojový
Já co výhonky, prosím tě. Maso, no, taky. Elektrická pánvička. Jolinky, no. Bostky, no. Tak jdem. To tady mají jako kapučíno za euro 50. Ještě se s kořičkou. No, my jsme platili jako za všechno celkově 15 euro. Za všechno, my jsme měli vlastně dvě kapučína, dvě malý piva, dvě velký piva, dvě vína, bílý. Na 15 euro. Jak jsi říkal, že, no, jak mi říkal kolega na tý poště, jak jsme jezdili, tak on jezdil testovat motorky do Španělska. Tak říkal, jo, že na jihu je to strašně levný. Jo, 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 to je fakt vlastně. Takže si dáme ještě snídaně zítra. Já si určitě dám kafíčko, protože tady měli dobrý kafíčko. Takže, což jako ve Španělsku. Takže staneme půl osmí a půjdeme na snídaně. Už se těším. Já už snad ani nepůjdu spát, já už chci jít na snídaně. Dáme filmek. Ještě tady místo. To jsem ti vylezel, tak modlit a počůrat. Vyčůrat, pomodlit a spát. Takže vám přeju dobrou noc a uvidíme se zítra ráno. Dobré ráno všem. Už jsme se zbudili. Dneska jsem vylítla rychle z postele, protože se těším na snídaní. Tak, jdu zkusit, jak je venku. No, posím si mikinu. Ale je docela příjemně, ale. Mikinu puka. No, ale je to na mikinu teda spíš. No. Tady už lidi sedí, že nás vyzvedne 10.30. To je to dobře. Víš, jak to tady ten, nahoře. Já nevím, co se mi vydám. Říkali, že tam 9 nebo je to úplně jasný, co je 9. Co to je toto? Olej. Olivový olej. Já jsem si dala toast, jamon dulce, takže si dám, ňam, ňam, ňam. Čekáme na kafíčko a Míša si objednal muradara. A ten od náhle. Jak? Nevím. Muradara. Muradara, nebo co? Něco z Hurgády. Já samozřejmě, že jsme měli původně jet tam, že si nás to bude Španěl ve 9 a nakonec teda tam psal šéf, že až 10.30, takže máme, čas, takže máme krásný čas na snídaní. Mňam, mňam, mňam. Už tam jsem zapičos. Gracias. Španělské snídaně. Dos capuchos. Toast con jamón duche. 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 Ne, duche. Ne, duche. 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 Tak dobrou chuť. Že jsme se nasnídali. A to, co jste tam viděli všechno, dvě kapučína, to velký, sladký, co měl Míša. Jdeme se sednout do auta. Koukám. Já jsem měla toast, takový docela poměrně velký, s rajčatama a šunkou. A ještě donát jsem měl vlastně. Za 175 korun. Španělská autoškola. Instruktor přišel ze snídaně, asi nejspíš, koupil si vodu a už jedou. Tak pojďte, kluci, jeďte. Tak už si nás Španěl vyzvednou a jedeme. To je taky nějaký obrovský parkoviště. Tak a vypadá to, že to bude ve firmě a na rampě, což by bylo fajn. Na první nakládce máme naloženo, naložili jsme dvě palety. Naložili jsme dvě palety mokrý. A jedeme dál. Jedeme zase
následovat. Pro následovat našeho vedoucího, tyjo. A my nevíme kam, kde je. A, hele, už jede, tamhle. Tady jo. To je doba teda. A tam nic nejede. Nožíno, tři místa jsme měli na Kládkový. Máme tam mix, máme tam víc okurky, pepínos. 22 palet, papriky a... Jak jsou dvě palety? A ještě co? Melouny. Melouny. Takže to je asi hodně těžký, veď? Řeknu. 21 tun na dokoze. Ještě jde, no. Já jsem se těšila, že to budou papriky, protože jsou lehký, že jo? Hodně zaberou místa, je toho míň a jsou lehký, dutý, ale bohužel, no. No. Teď se vymotáme z tady těch foliovníků a pofrčíme už po dálnici domů. Vůbec se mi teda odsaď nechce, je tady krásný. 29 stupňů. 29 stupňů. Takže pecka. Na benzínce jsme se zastavili a oni tady prodávají mandarinky a pomeranče. Víš, že teďka pochutnal. Dobrý, ochutnej! Tak prý jsou dobrý, takže bereme dva pytle. Míša říká, že jsou dobrý, ale prý, že žáhnou jinam, takže jsme zvědaví. Počkej, stížíš ten... Takže když dával ochutnávat, tak šáhnou... Šáhnou jinam, měl tam kyblíku připravený, takový větší byly oproti těm. Jo, a tak
zrovna, kde jsme tady, nad Valencí. Tady to je prostě ráj mandarinek, pomeranč, jo? To je prostě nic jiného, zlata ani neroste. Pomeranč ještě. To říkám mandarinek a... Dobrý, veď. Sladěnky, to jo. Tady je tamatina. Jo. Jamka. A takovýhle velikosti, no, tady to máš větší, tady tu menší, tak to máme. Jo, a ještě nám dal 4 navíc. 4 navíc, no. Jako dárek. A paní, paní by mohla takhle dát i pusu. Tak už jsme natankovali. Musí dát něco dobrýho. Vím, že tady na posledně jsem si dávala kafe, ale nebylo nic. O, oh, kuky mají irskou. Dáme irskou. Takže jsme na Figueres, natankovali jsme přes 900 litrů. Už se spokojilo, už jsme taky pro velkou dálku. Je něco kolem 1 ráno, vyměníme se, dojedeme ještě kousek do Francie na parkoviště a musím dělat pauzu. Takže děkujeme za zhlédnutí, asi se už tady rozloučila, protože už to bude strašně dlouhé. Takže mějte se hezky a příště ahoj. Je tam vykouský, viď? To ani není moc vidět.